Tak, teďka to vysype. Neboj! Nejeď! Podívej, jak máma soustředěně bagruje. Děda! Děda, a mámě jak to jde? Máma. To je teda, hele, už to vysypává. Tak. Hele, teď tady jde na nás, se točí. Podívej, a už tady zase nabere díru. Tak, hele, a už to tam zase zahrabe. No, hele, teď ti to jde dobře. Tak. Ne, teď si to vysypává. Podívej, jak se na to... Ještě jednou prej. Teď tam hrabe, hele, to bude díra. Tyjo, hele, ježišmarja, jo. To nevím, jestli uzvedne máma teda. Uzvedne to? Ale se nám tam nepřevrátila. Hele, jak se houpe. Tyjo, a teď to vysype všecko. A udělá tam hromádku, jo? Bum. Jo. Teď to tady točí na nás, hele. Hele, zamávej tam, prosím tě. Tak, a já si budu muset jí vzít bundu.